Je tady hrozně mokro, asi pršelo celou noc a je docela zima. Jsme tady zatím jenom 4, další teprve přijedou. Přijel taky Petr. Už chytá. Petr je tady už. Ten teprve asi připáří. Tykání se jejte na stranu. Tak, ano, prdnou. 6. dubna roku 2010 a nutí do mě alkohol ve na 11 dopoledne. A já říkám, že prostě já to pít nebudu a nebudu. Aby to bylo zaznamenaný, že jsem měl takovou dobrou myšlenku. Myšlenka byla dobrá. Abych neurazil jako, abych neurazil vodníka. To jsem já a ryba, ty vole. Tak je celý mám rybu, nemám asi. To je první záběr, jo? Aha. Nácek tady má každej. Ha? To je kapr, vele kapr. A máme tam jak si nechci nácek. Jsme bez jídla, bez pití tady prostě. Ale co se dá dělat, my jsme na rybách. Já ten nácek potřebuju. Za to, že je to pátá ryba tady od té doby, co jsme. No krásný kapr. Ten se objevil sám. Ukáž! Já kluci, jak když si pomenu fotr komunista jak na půdu a oni ho ve 53. zavřeli a že je politicky nespolehlivý. Ty vole, já byla v prdeli totálně. No opravdu. Šel zachránit pohraničí. To já jsem udělal skrze svou mastičku, že nedovolila, abych si vzal Ančičku. Já už nemůžu. No tak my se jdeme Jirko obejít, tak to tam pohlídej. To na foť a aby ti to neprasklo, ale. Dobrý. Táta spí a on tady musí takhle všechny pruty obsluhovat. Všechny musí nabíjet a přehazovat. On chytil štiku a myslí si, že už nemusí chytat. A kapra ještě chytil pěknýho. Ten Slavoj zima jako hrál, oni byli ty druhý, oni byli chudáci. No, jednoho v noci a jednoho v noci. On mi to zamotal a taky pruty. Noci, no, to pověsil. Ne, teď se to ani nehne. Pěkný místo, pěkný místo, tady je krásný. Má tady pěkný bordel, vole, a tady je selfa. Prostě to, ty vole, mrdík, vole.
Takhle chytá pán Čalfa na takovýhle prut. To má nějakou tvrdší špičku. To má asi na sumce, nebo nevím. A to je ale hodně tvrdá špička teda. Ty díly, vole, aspoň. Pěkný prut. No taky nachytal ryby, ale my jsme chrápali, nechytli jsme nic. Tonda ve střehu. Nachytáno. Teda tohle rána ještě. To viděl Cucáku. Wow. To bylo z posledních sil, nebo co to bylo? Říkáš? Ale ještě se špaříška milí, Neký to děje, až to máš vedle. Kdo to vypil? Ty to připadeš, vole. Se divíš, ty vole. Hele, Ale Ninja, úplně jiný ninja. Kdo to vypil, ty se nic Lukáši, nepůjčera přece ne. kdybych já jako zedník to takhle sekal, tak bych to pochopil, vole. Ale ty jako tesař teda, to je ostuda normálně, vole. Kurva, příšky nerovný. Luky, udělej mi parádko. Lukáši, prosím vás, už to nechte, už to nechte. Tak tam ruka, vole. Tak ale, teď! Ale jde průse! Průsa horu! A je to. Pro koho to asi trhá, Zdeněk? Pro koho to asi trvá? Tu můj tajnou lásku, to potom předám tam jako. Dovolte, abych vás jménem Čakovské koordinace předal tu malou květínku. Putovní pohár, Květínku. Za všechno moc děkujeme. Dobré vaření, příjemná nálada, příjemná žena. Kdo ty chlapi stojí za hovno? No, děkuju. Dědečku, dáme mám. Víš to, měli si já, víš to. Měli si, hališ chlastáš, víš, proč to piješ, ty vole, proč to piješ? Protože jsem tak plný, že to musím nějak strávit. Proč to piješ? Ryby neumí nahazovat, tak to pije, aby to líp. Neho, víš co, tak pojď chytat vedle mě. Prosím tě, abych vám to tam vychytal, znáš mě, já jsem vytrán. Vytrvitě už se to spojilo, už to spojilo, no, to hlasilo. Měl ty úsekáče, ty hlásilovy, tam jsem měl. Jaký jednou v místě, jak je to spojený, no? No a víš, co bylo nejhorší? Byla bouřka, viď? A teď si musel vyběhnout někdo a ty úsekáče normálně vypnou, víš, vyndat je. To byly ohňostré normálně, ty dráty. To probíjel, samozřejmě, že jo, no, no ale ležel jsi tam do té doby, než ta bouřka skončila, viď? Dal si dráty, no. Ale přátelé, teďkom mluví ty zastupci naší bývalé armády, teďkom mluví. Tohle, to bylo ještě... pošu. Bigoš, viď? Ale jak oni jim říkali, ty, jak měli ty policajský ty, vole, tím to říkali, kontráši, vole, to byl ten kontráš. Kontra to by pěkný. Kontrašpionář. Ten kreten mě zase vyhnal, vole. Jsem taky byl vyšetřovaný. Jo, tady jsem vyšetřovaný. Máme dostat zaběrou. Ne, už tenkrát, ne, to mluvit nebudu, já jsem to vůbec nechodí, ale to nechci už ani. Ne, že se vám ta holka zavřela. Plebec, ty ve. Jak vzal ten základ, tam bylo. To byl nějaký rotnej, měl operáka a my na tom peštním jezdili. Já jsme ukradli motorku a kluci to udělal normálně převod. Ne, že jsme jezdili s tohodkou, víš, protože dole, ale teda dole jako nejblíž tam byla normálně studená voda. V prostředku tam svítilo sluníčko, tam byla ta jezerní stěna, tak tam, no a oni vyběhli, kluci říkám, si dělá prdlo, tohle, my tam koupali se nahý večer. Nevím, zač trefnil vystřelil na náma, tak jsme tam s tou motorkou, to nějak to chcíplo, věď, nebo nějaký piolír, nebo co to bylo, tak jsme naskákali, plavali jsme tam, věď, a popali. Zapomněli zavřít dveře. No a šli Němci, rodina Němců. On mi říká, chytně pás, říkám, podle jak jim dokážu, že jako nechtějí přes hranici, tak je chytnu na drátech, ne? Ne, prostě asi na drátech, pásku.
říkám tomu hospodářovi, hele, vysílačka jde všechno, tohle zase psy, tohle do gazu. Většinou hodin si... Zkoušel jsi tu vysílačku, jo, všechno v pořádku. Kilometry, jo. Říkám, tak pojíďte, tak si napojíme. Tak ho tam nechal... Ale ona přišla z Míra do Skalu. Kapitán, oni přišli do pásma. Dneska je 30. září, dopoledne, pátek a přijeli jsme na Bažantník. Zatím jsme to rozbalili, kluci Loskovský přijeli po nás a zatím nic, záběr zatím žádný nebyl. Ale před náma nikdo taky nebyl, tak doufám, že nějaké ryby budou. Nějaká velká ryba asi. A to je ona, na to čekáme celý den. A tohleto. Pěkná. I úliv študuje, člověče. Každý volný čas využije ke studiu. To je příjezdová cesta k rybníku ze vsi. Konečně, konečně. Haha. Jak jdu do háje, Bože.
Single, cena se žezlo. Co pak to bude, paní kuchařová? Vypadá na držkovou, že jo? Mám jedný kolezel, jste můžel. Díky vám, ale. Dala jsem zatím. Teda Peťko. Mám to na dolince, nechám to povolit. Ty jsi budeš jel? Ne, no to bylo 8. Jo, tak jo. Nebo ráno, normálně ráno už. Jako za svítání nepřišla ani hovno. Co hledáš? Koukám, kolik je tam stupňů jenom. Jo, takhle. 1,30. Ne. Víš to, já se rozbral furt, se to jenom cpu. Já mám 58, ty ale zase nevyhraju cenu. Už to chladíme. Ty kolik to se vole. I know you're awful. Jaká je hloubka v rybníce? Přátelé, já vám to řeknu asi takhle, jo. Jako správný rybář a kolega jsem zjistil, že na rybníku Bažantník je hloubka 1 až 1,80 m. To znamená, že průměrný plavec se tady nikdy neutopí. Vždycky se odrazí ode dna. Přátelé, tohleto je právě rybník Bažantník a skutečně jsem tady zpátky. Je tady hloubka 1 až 1,80 m. Děkuji za vstup a nashledanou. Dejte toho. Au, kamení. Já tam jdu. Do vody. Dnes je 18. září a jsme na rybníce Bažantník na dobré vodě. Přijeli jsme v 9 hodin, vystřídali jsme nějakou skupinu, asi z Jihlavy, a začínáme pomalu rozbalovat, i když já už mám rozbalíno, a začínáme chytat. Počasí dobrý. Večer jsem tam měl, já nevím, jestli jsem tam vedl, Jirka už má nějaký zákusek. Suchej chleba, rybu jsem se ještě nechytil. Zdinek to tam připravuje. Kluci vezou dříví, bude se topit večír. Tady přichází hlavní dřevorubec, ten to všechno pořezal. Je neděle 7 hodin ráno. Vstáváme, protože jsme večer chytali do 4 hodin a je celkem pěkný počasí. Ani není zima. Kluci dělají ohýnek vzadu, půjdeme se tam na ně podívat. Ahoj, Jindra. No, teď si myslím, jestli si mám udělat kafe nejdřív a pak se jít vysrat. A nebo obráceně, nejdřív se jít vysrat a pak si udělat kafe. Tak, a jdeme na ně. Když jsi šel spát, jsem ještě vydal nějaký... Jirko. Já vím.
Jestli tenku chytil, či Jindra, proč se chytil noci? Takhle. Starý Eda Pešír, tak ten... Jeden starý, ten naposledy, když srazil Crnu, tak mě třeba byl páprom pod kůží. Ona mu proskočila tím sklem. Otevřela se. A ty střeva si ubodly kolem hlavy. No opravdu. Rybářská stráž, dobrý den. Dobrý den. Ukažte mi povolení k lovu. Ale to je nádherná, ale. Ze by to byl Lenin, vole, ze. Dej mu šanci. Špígláka má moc šupy, ne, Karle? To je špíglák, ale Má jiný pyžamo. budoucí špíglák. Dej mu šanci, ne? To je pěkný kuci, ale. Pozor. 68. Pozor. A mi vrčí, dělej, čekej Karle. Čekej tam. Tak jo. No, to víš, já jsem si to slyšel. A pojď. Já nazvednu a už to vím, dobré. No, tak nejde to prkná tam, dobrý, jako se. Kam chceš? Tady odejmu do toho položitele. Pěkný, takový jsou tady všechny. Ale chlapi jsou ještě lepší, řekni. Ryby pěkný, ale chlapi jsou ještě lepší. Ale nesmíš zapomenout říct, že to je na můj vercajk. Je to na vercajk pana Jaburka, Jindřicha. Ale jsou to pěkný kapři, víš? Tady jsou fakt pěkný. Určitě, už se mu nechce, ale už tam půjde. Já, opatrně. Tak, dobře. Určitě. Řekl zase. To byl koncert, co? Pana Kozla, ruce, pana Panka, tak musí říct. To byl koncert, to byl, hele. Ano. To byl koncert. To byl koncert, To byl sehraný, ale. Taky pěkný. Šup. Pája. Počkej, ať vidí, co to pije. Dej tam tu Rolandu. Dobře to hrál. Hlavně to počasí. Já jsem dneska ale já z kolik hodin? 4 hodiny? Já jsem se bál, že to hlavně půl pátý, že tam je oben, dopřázovat tam Daniel Nekonečný, ohnostroj. Počasí nám vyšlo, tak jako bylo ty 2 dny, tak teda to jsme tady ještě neměli. A ryby taky. To brali lepší ryby než jiný roky. Nachytalo se ryb dost teda. Zdeněk taky balí, Jirka už má zbalíno. Za chvilku vyrážíme. Zas příští rok. Trošku bych se rozdělal. To je. No kolik pro mě utekli ve životní stav. Tak jo. Na rybníce Bažantník jsou asi 3 hodiny odpoledne a zatím bylo pár záběrů, ale je krásně. Kluci chytají na druhé straně jako vždycky. Akorát je nevýhoda, že za náma je cesta, kudy teďka je nějaká objížďka ve vsi. Všechny auta jezdí okolo nás. Já musím jít tady, protože to je fakt tady už je silnice. Můžu vám sem takhle vjet?
Cože? Bude nějak dobře. Jak to? Ale to je tak kolačka na to, že když člověk zjistí nějaký číslo. Dobrý, co? Nevím, jestli až úplně takhle Petře, co tady děláš? Co si dá pan Kozol? Zavřel Kávičku nebo... já tam nešel. Ty trošku jako, zapijem. Počkej, já bych chtěl jako jménem rybářů, co jsem jezdil na bažantník, chtěl popřát jako těm kulatým narozeninám, který jsem měl teda před měsícem, je to sice pravda, no, ale pevný ty chlapy prostě nezná, jako nevidí se s nima, nebo to se mnou, jo, teda jdem s Jindříškem, ale... Co to je ten kulturista, to neznám, ty nevím. Ale jo, se bohneš teďka. Ale, každý ti vyplatí. Já ti přeju hodně životního testosteronu. To ti funguje naplno. Ať máš kule plný furt, jak dálnice na Brno. Ale dostaneš tam na něj. Za nás teda vidím posledně, ale hodně zdravíčka, zdraví a sexu a s váma dobrý dalších x let, další prostě, že budeme jezdit. A dobrých těch vztahů je potom. Díky, samozřejmě, že rozhodující. Hlavně ať ti slouží zdravíčko, protože to už dneska jako... Díky, jste hodně, děkuju chlapci, díky, jste hodně, díky. Byl taky, díky. Zendo, já ti toho testosteronu, vole. Máš ty vole, trošku toho medu. Díky. Trošku toho medu. Děkuju. Tak si to rozhodl. U nás tam. Zendo. Díky. To je lepší a hlavně hodně v hlavní svěžictví. Ale to jako jo. Teda, ale. Jo, Bylo vidět. Tak. To je fotbalista. Ve 60. No, počkej. Vyhrál Slaví. Obratné, počkej, Zendo. Tak. To možná to je ono. To možná podle toho, kde je ta značka. Krásný. Oči, díky. Děkuju chlapci, děkuju vám. Co podívejte. Tak to je výborný. Jo, je to... Dám trošku zarepuj nám trošku. Hezky. Zarepuj, daj. Mičutku, přijde hezká slečna. Já jsem viděl dneska tu malou holku, tak tady já to... Maminka, pak babička. Jde s babičkou. A to ty vole tady slavíme a ty tady vole. Teď! No, ale ukrásil se bojí. Pošle se do vody. Denečku, to je jako za mladá. Se bojí, vole. Neboj se. Jo. Tam do vody a... Právě jak ty by Když by to vydrželo. Ty sračky, co hláva. Jo, jsem tam jo. Jsem se neviděl. A jsou pojď si nova na zektí, ale to vidí, to bude zapráčený, tady se to bude mě hlavně dobrý úsměv. Já mám uši jako rys. To si mívává. Zkus to jenom pro kameru, tady. Žendo, zkus to pro kameru. Petře, co jsi chytil? Kapra jsem chytil. Jakýho? A jsem se z toho málem pěknýho 55. No tak je to dobrý. Takže... A málem mi zdrhnul do roští. Jako vždycky. No, ale ono to je tady krátký. Já to vím, no. A já jsem tam i měl nahozený ve stromu, prosím tebe. A tam je melčina, tam je půl metru vody, všude. Tam je málo vody všude. Takže máš pytel otevřený, máš teda. Tak to je v pořádku, jenom to se mi líbí. Nechci, to mě nezajímá, na to neptám. Po 5 letech jsem viděl kapra. Tohle to jsem měl, já na staně přivázaný, tohleto. Ukáž, Nerybář, amatér, vidíš ho? Ale pěkný, má pěkný, no ano, OK. Tak jsem nekecal, je to 55. Co ty?
Krásný, no. To je blbost, tu a blbě, musí cíl až tady dole. Já vím, já nemám... Nemáš štípačky, jo? Máš štípačky, jo. No tak je to lepší, nech to být, no, nevadí. Je to lepší než nic, víš. I spodní, no, musí i spodní. I tu musí dát, i tu. A s tou se mi nezaháká. Ale záchává, i tohle musí vzít, to sami vzít. No jo, vole, tak tam to nenavliknu už vůbec. Víš, že to mám toho až tady, vole. Jak ti to můžu? Ser na to. A rovno, ať ti ukážu ještě, ať ti ukážu. Ty vole, hlavně ať mi tam nesklouzne. Ale se neboj, ne. Ať ti nám jinýho, ty vole, mě to nevadí. Nebo jak je močal, tady nepůjdeme. Bacha na tohle, nebo jak je močal. Vídu lajku, no. Od dvou, ne? Já nejsem homosexuál. A to neklikám. Pojďme aspoň. Já to vždycky vyplynu. Já to prostě vždycky vyplynu. Měli jsme Je to prostě kořela prse. Měli jsme krkavičku. Měli jsme... Měli jsme krkavičku s rajčetem. No konečně. Dneska hraje Tálejc, vlastně Sparta se Sláví, že? To stojí za hovno, ale pojď se, hele. Jsou tam 4 ohně, víš to, už je špatné. You are my light in the dark. You are the beating in my heart. But that is not enough. Will I ever be by your side? Your hair is dancing in the wind. Your eyes are burning on my skin. And I'm so happy when I see that you are smiling back at me. You're leaving
na celém světě, brázdí moře v lednu, v září, správní chlapi, to jsou rybáři. Každý den rozhodí sítě, večer poznáš, kdo je vítěz, kdo dnes vyhrál, komu se víc daří. Včera jsem se zamiloval, velkou rybu jsem zaháčkoval. Moře dalo to, co chtělo, stalo se, co stát se mělo. Vstoupila jsi mě do života, záhadná si jako voda. Rybáři nehodili záchrannou vestu, nám na dnou vydláždili tu známou cestu. Tak jsem zůstal v této síti, sám jak ryba, co se chytí. Tak jsem zůstal v této síti, sám jak ryba, co se chytí. Ten na celém světě, brázdí moře v lednu, v září, správní chlapi, to jsou rybáři. Každý den rozhodí sítě, večer poznáš, kdo je vítěz, dobrý zátah se vždy nepodaří. Včera jsem se zamiloval, velkou rybu jsem zaháčkoval. Moře dalo to, co